Včera jsem se koukl ze srandy na černou Bibli s českým dabby. Wait! Ona má... Já tady jen tak jako vibuju, víte co? Já se tady tak vibuju. Prostě jen tak si tady vibuju, víte jak? Co člověk si občas tak jako zavibuje. Zvuk zvukuje? Wait. Zvuk má prdel moment. Krusty zvuk. Oh shit. Bylo to krusty jako kamsok. Oh můj bože, tak to je hodně krusty, to musím uznat. Je to v pohodě? Já jsem to vyřešil bez restartu? Právě teď jsem si úplně způsobil asi největší erekci. Prostě víte co, vždycky když se vyhnu... Na to, jak často mimuju Sonika, I guess, že ho nehraju moc často na streamu. Tohle je ta cesta. Ta cesta rychlosti. Cesta, kterou jsem si zvolil. No ne. Soniku, prosím, nechoď po stropě. Tohle je mimochodem absolutně skvělá hra, pokud nevíte, tak Sonikova mánie, jo? O můj bože, Jemmy, jedeme Jem, je tohoto Jem. Čím víc squished to je, tím jednodušší je dávat hity tomu, ano. Nice. Get shrekt, motherfucker. Wow, Sonic got through! Já dneska neplánuju gamit celý den Sonic Mania. Chci vám samozřejmě s vámi se dneska podívat na můj ostrov, na Černobyl. Co se stalo nového na mém ostrově? Dneska se bude stěhovat pryč ten mamut. Taky máme na ostrově už Anku. To je, víte co? Mím kočka. Ta kočka, která je velice oblíbená na Rule 34. Anyway, jak vidíte, tak dneska jsem si byl koupit pár tuřínů. Jak vidíte, není jich moc. Jsem chudá píč. Já vám vysvětlím. Ten struggle, okay, kterým jsem si procházel v té hře poslední dva týdny. Doslova jsem měl 1,5 milionu. Prostě 1,5 míče, víš co, připravený to hodit do těch tuřínů. Nakoupil jsem za 1,5 mega ty tuříny. Naházel jsem si to do baráku, víš co, naplnil jsem tím dvě místnosti, protože jsem to neměl už kam jinam dávat. Ten týden, který nadcházel, jsem měl příšerný ceny. Víceméně, ať už bych prodal kterýkoliv den ten týden, tak bych prodělal. Jo, pokud nevíte, tak víceméně tuříny jsou stonks v téhle hře. To znamená, že já jsem si nakoupil tuříny za 1,5 mega, chtěl jsem je prodat a vydělat prostě 3 mega. To nevyšlo, protože celý ten týden bych prodělal. A já jsem si jako kretén myslel, že to můžu prodat ten týden potom. Ale to, co jsem si neuvědomil, je, že pokud ty tuříny za ten týden nestihnete prodat, tak oni se zkazí. To znamená, že jsem prostě přišel, víte co, v pondělí, ten další týden. A hádejte, co se stalo. Celý můj barák, který byl plný tuřínů. Prostě najednou byl plný skažených tuřínů, které měly cenu absolutní setiny toho, co jsem do toho vrazil. Takže jsem doslova prostě prosral 1,5 milionu. Tady mi dal dárek, o. Náš žabák! Hej, máš rád záhady? Co spíš? Našel jsem fosíly, která mě opravdu jako zaujala. Jak mohli, vole, posilovat dinosauři? Jsem úplně, vole, zaseknutý, takže ti to posílám. Australopit. Australopithecus není dinosaur. O čem to mluvíš? Snail udělá velký no-no na stock marketu ve Wall Street. Ano, já jsem prostě udělal The Great Depression. Já vám ukážu nějaké screenshoty, co jsem tady pořídil. No a ano, ano, samozřejmě, tohle je Anka, takže konečně ji máme na našem ostrově, guys. Isabel mi poslala prostě přáníčko k Valentínu, což mě celkem zaskočilo. Jsem tady vždycky, pokud mě budeš potřebovat, Isabel. Já vím, protože nemáš kam jít. Ještě Peanut mi poslala přání k Valentínu. You've been waiting for the street, haven't you? Tohle je strašně divný, ok? Tohle mi prostě zaskočilo ještě víc než Isabel. Na tohle tu dobrotu si čekal, viď? Konečně přišla. Tenhle ten dárek je sladký. Tak jako ty. Takže užívej si prožívání té sladkosti. Dude, why? Tady máme další setkání s Ankou. A tady, když jsem jí řekl jako pojď nastěhuj se ke mně, tak ona řekla, opravdu to myslíš vážně? My dva zde bydlet? Připrav se, Snorgele, tahle ta kočka bude tvůj soused. Oh. A tohle to už je u ní doma. Doufám, že si pamatuješ náš čas tam v kempu tak pěkně jako já. What do you mean? A tohle to prostě díky tomuhle tomu Anka získává cenu vesničan roku. První věc, když jsem se s ní bavil, když přišla na můj ostrov, tak mi dala recept na to, jak udělat zlatý záchod. Tohle nevymyslíš, to je prostě, to je neuvěřitelné. Já to zbožňuju, ok? Ale no tak, já nechci jít domů, aniž bych mohl ukázat, že jsem něco chytil. Opravdu, mu dochází nervy. Já nevím, já prostě s Rolfem strašně vibuju, to je týpek, který je konstantně nasranej. Polovinu věcí, co říká, myslí sarkasticky. Opravdu jakože cool dude, víš co? Rolf je dilf, ano, přesně tak. Rolf je ten člověk, ze kterým chcete zajít na pivko. Not gonna lie, he do be pivko dude. Take a picture je reakce, excuse me. Jestli doslova... Tohle, proč je to tak debilní? Já jsem si udělal selfie. Snail je influencer, o ano.
dávám tady fotečky z Černobylu na můj Instagram. Peach dress, excuse me. Look at this. To vypadá děsivě. Ok, možná, že půjdeme pozbírat broskvičky, abych si mohl udělat broskovový outfit. Už mám druhý den mezi zuby něco zasekle a nejde to ven, rozdrbal jsem si kvůli tomu dáseň a... Hej, muši, celkem jako s tebou soucítím. Já mám něco pod dásní, vepředu. Zaseklý. A nejde to vytáhnout, ani to není v takovém úhlu, že bych to mohl čímkoliv vytáhnout, takže jsem prostě na pospas osudu, že to jednoho dne vyjde samo. Včera jsem se koukl ze srandy na černou Bibli s českým dubby. Wait, ona má... Počkej, Adriene. Chceš mi říct, že Bible Black má český dubbing? Jako myslel jsem, že už se nikdy v životě nebudu muset podívat na Bible Black, ale možná... to musím vidět. Já žádné tajemství nemám. Ty lháři, vím, že používáš sexuální magii. Získává přístup do lidských srdcí. A poskytuje skvělé orgazmy, sám bys to určitě nedokázal. Bible Black je neskutečně vtipný, jakože mně se líbilo, jak to popisoval kdysi dávno Joel, když to popisoval, jakože budete prostě umírat kombinací smíchu a ejakulace. To, co je na tom zajímavý, je, že to je jako porno, který má timing komedie, jo? Představte si prostě timing komedie, když něco, co technicky samo o sobě není vtipný, ale ta situace vyjde tak, že je vtipná sama o sobě, akorát, že v pornu. A já nechápu, jak něco takového existuje. Čekal jsem na tebe, chtěl jsem se rozloučit. A díky za radu, když jsem se nemohl rozhodnout, jestli se chci odstěhovat nebo ne. A opravdu to pro mě hodně znamená. Jo, v pohodě. Stejně jsem se tě chtěl zbavit, takže víš co. Půjdeme sem k bankomatu. Já si tady připravím svůj skutečné amiibo, které tady mám u sebe. Mhm. Jo, to je ale skutečné amiibo, tohleto. Tohle je prostě skutečný MVP. Budeme mít prostě Tadeho a Kamufroga na našem ostrově. Budeme mít duo z Žábos, konečně. Kamufrog, ale ne, mě to nenapadlo, že tohle to bude něco, co se stane, ne, žádný Kamufrog, prosím. Jsem tady, díky, že jsi mě pozval, to je cool, bro, to je ten hud, jako ten, víš, co by mi udělalo radost, log dining table, Kamufrog je lepší než frog sex. Ok, takže ty chceš kládový stoleček, Snaile, jak se na tom Nintendo jmenuješ? Snail. Cool. Takže máme masivní stůl, což všechno, co potřebuju. Tohle to prostě je nejlepší outfit. Doslova oblečení, které děláte z ovoce, to dává smysl a určitě to musí být strašně cool, jo? Určitě to musí být strašně dobrý pocit něco takového mít na sobě, podívejte se na to. Wow, jsem broskvička, čuráku. Nice. Tady máš stůl. Prostě masivní stůl. Huge fucking stůl. Oh, ty jsi tak rychlý. Nevím, jestli to je většinou pozitivum, ale okej. Okay. Jako poděkování, tady máš můj filmový projektor. Okej, okay, tenhle ten dude je super. Štve mě, že musím odejít. Překvapilo tě, že jsem ti odhalil svoji sentimentální stránku. To, co se snažím říct, je, že se mi to tady opravdu líbí. Klidně, mě se můžeš kdykoliv znovu pozvat. Tak sem, pojď žít. A on mi na to odpoví. Jakože, ještě se mi nechce, ještě si nejsem jistý, ještě mě párkrát pozvi, posimpuj mě nějakýma dalšíma věcma, co pro mě uděláš a potom se sem nastěhuju. No, ještě se nemůžu rozhodnout, aha, už vím, znovu mě sem pozvi. Cool dude, cool, klíďo. Tarantule. Tarantula. Já jsem právě teď úplně absolutní erekce mod, pojďme prodat tarantuly, budeme bohatí. Posereš se, kámo, až ti ukážu, co mám tady, hej. Tarantule, jasně, dám ti 8000. Nice. Úplně se tady válím v penězích teď. To čumíš, co? A Grailu začal točit na YouTube, kinda weird ngl, každopádně ahoj Vojto. Velice vtipné, ano. Velice vtipné, nejsou vlasy, takže Agrael víceméně. Od minule se pár věcí změnilo, máme tady pár nových tváří. Jsou to tváře, které jsem zde chtěl, které jsem sem přivedl. Ještě mi řekněte, že právě teď nemám ten nejlepší outfit, který je v této hře dostupný. Já si myslím, že jsem dosáhl peak, ok? Tohle je peak kvalitét. Malý ptáček, který by nemusel ani být ptáček, ani malý, mi o tobě něco řekl. Slyšela jsem, že máš hodně rád svoji kávu, mnohem víc než jakékoliv jiné pití. Jakože... Nevím, od koho si to slyšela, ale jako I guess, že pravda. Okej, okay. Uršula nemusí kávu.
pochopitelné, v pohodě. Každý saje něco jiného. Předtím, než se tady ponoříme hlouběji, abych vám ještě chtěl ukázat možná nějaké screenshoty. Tady mi Rex, opět zhulený jako obvykle, vyprávěl o tom, co se mu zdálo, že jsem tam byl já, že jsme se bavili každou noc a že jsem měl dvě hlavy, což nevím, jak si mám úplně vyložit. Tady je Anka na mě velice nasraná za to, že jsem snědl její banánový chlebík. Mimochodem, já jsem nejedl žádný banánový chlebík, okej? Okay? Jo, tohle je další prostě absolutní zhulený moment s Rexem. Když se dívám, jak se hýbeš, mám potom chuť se hýbat. Je to jako, že, oh, no jo, já se můžu hýbat. Prosím? Tady jsem vyfotil romantickou chvíli mezi dvěmi žábami, což si myslím, že je hodnotné, rozhodně. Tady je Lucky, okay? To je ten pes, kterého si dneska pozveme a který brzo se k nám nastěhuje a budeme mít kompletní ostrov. Opravdu jsem chtěl vidět něco, co bylo vytvořené na tomhletom ostrově, jako matroška. Řeším, řekněte, že Lucky nepatří na náš ostrov, když prostě chce matrošku. Tady je další absolutně zhulený Rex, prostě hádej, co dělám, já sedím. Buď dělá něco jinýho a nechci ani přemýšlet nad tím, jako co by mohl dělat, a nebo je prostě absolutně high as fuck a je nadšený z toho, že sedí, I guess. Vždycky jsem chtěl vidět, jak lvy masturbují, jakože každý má své životní sny, a ti nebudu nějakým způsobem kritizovat tvoje rozhodnutí. Nevím, jestli je to, co bych já si přál vidět jen tak takhle v neděli odpoledne. Jak by řekl Jan Kámoš Komenský, ta kočka je kinda sus. Mm-hmm. Já jsem si chtěl pozdravit o, vidím koko! It's here! Dude, zdarec, těpéro. How are you doing, dojoing? Je tohoto vlastně králík, inspirovaný takovými těmi soškami. V té hře se to jmenuje, já nevím, nějak gyroid, nevím co v tom stylu. Děkuji ti, že oceňuješ kvalitní oblečení. What the fuck, má koko prostě ráda těsné kožené oděvy? Pozveme našeho návštěvníka, našeho zombie psa, nebo technicky to je mumie psa, jo? Nice. Wow, to je tak cool, že mám přesně ty amíba těch postav, který mám, který chci na ostrově, to je tak cool, guys. No, to je prostě strašně cool design pro toho vesničana, jakože víte co, zombie pes? Nevím proč pes, ale proč ne? Je to pes? Je mrtvej. To je cool. Kdo by neměl rád mrtvý psy? Nice. Jsem taky rád, že tady seš, brácho. Jo. Řekni mi, co chceš. Oh, cardboard bed. To zní jako věc, která bude hodně komplikovaná na vytvoření. Ty doslova chceš, abych ti dal jakoby bezdomoveckou krabici. Tak už co, každý má svůj styl, já to chápu. Doufám, že budu mít dostatek krabic. Není to tak, že bych úplně sbíral krabice, ani nevím, jestli můžete vyloženě vycraftit a krabice, ale uvidíme. I guess, že si to všechno poberu prostě. Já budu the trash man. Trash man, a poberu si tady všechny ten bordel, co tady už lidi nechcou. Prostě ho využiju, budu v něm žít, budu ho jíst. Takže ho doslova prostě vezmeme 4 krabice, namrdáme je dohromady a to je ten suvenýr, který Lucky chce. Takže mám matrošku a teďkom bezdomoveckou postel. Což jako, not gonna lie, zajímavá volba. Můžeš ze sebe v Animal Crossingu udělat Remlezara. Já si myslím, že by to nějak šlo. Pravděpodobně by to chtělo hodně custom designu. Můžeme to zkusit, víte co? Pojďme to potom zkusit. Pojďme si udělat velký Remlezar styl. Nazdar. Tady máš ty krabice, kámo. Mhm. Enjoy. Enjoy your douta. Mhm. Ano. Originální věc vytvořená v Černobylu. 4 krabice namrdaný na sebe, aby prostě měl kde spát. Mhm. Mrtvý pes epic, teď ho už musím pozvat jenom jednou, aby se sem nastěhoval, takže to je můj plán do budoucna, I guess. Mě by fakt zajímalo, jestli se ze sebe dokážeme udělat Remlezara, takže krok číslo 1, svléknout se. Tak konečně jsem nahý a teď vám půjdu domů a zkusím s tím něco udělat. From within your mind, no one else can find, but life that you inspire. From another place, not from outer space, from some place even higher, Remlezara. Já nevím, jakože, je tohleto Remlezar? Tohleto není Remlezar. Oh, tohleto I guess. Tohleto si myslím, že je ideální. Tohleto si myslím, že je přesně Remlezar. Mimochodem, podívejte se, ty vlasy mají prostě jiggle physics. Nahý snil v Animal Crossing mi připomněl našeho souseda, který jednoletní ráno u svého auta polonahý neustále opakoval ultimátní sračka. To zní jako nějaký experimentální film, kde prostě budeš mít auto, a k němu přijde člověk, aniž by cokoliv udělal, bude tam jenom takhle stát a opakovat. Ultimátní sračka. Ultimátní sračka.
Ultimátní sračka. Ultimátní sračka. Ultimátní sračka. Ultimátní sračka. Face paint. Jakože můžeme mít face paint. Tohle by bylo hodně cool, když bychom mu tam dali to jeho, ten jeho obrázek takový, ten co tam má. Já si myslím, že tohle to funguje. Já si myslím, že to s tímhle tím můžu vibovat. Podívejte se na to. To je perfektní. Ale potřebujeme pár dalších custom designů. Tohle to vypadá příšerně. Musíš mu nakreslit six pack a prsní svalstvo. Okej, pokusím se. Potom pomocí nějakého jiného odstínu, to je modré, tam nějak udělat ty kontury. Kde je kurva Remlezar? Ty neznáš Remlezara? Mimovali jsme Remlezara ještě předtím, než jsme se na něho technicky podívali. Je to, pokud nevíte, pokus o to vytvořit pořad pro děti. Až na to, že ten pořad pro děti ve finále působí jako podivný pedofilní týpek v bodysuitu, který unese děti a vykládá jim něco o představivosti. Je to velice jako divný a děsivý. Je to zároveň absolutně nádherný. I can touch, I can feel, I can hear and see. So much more than a fantasy. I can run, I can jump, I can dance and sing. Believe in yourself and do anything. Believe in yourself and do anything. Vypadá to jako svaly. Vypadá to jako svalstvo. Six crack. O, ano. I guess, že to nechám takhle, nebudeme tam vymýšlet tohle, protože ono to není úplně možný s tím editorem udělat takhle. Kdybych mohl si udělat vlastní paletu, tak proč ne, ale... Je tohoto actual Remlezar? Nice. Udělej jeho amulet? Oh shit, on má vlastně na hrudníku takovou tu kouli. Teď jsem oficiálně Remlezar, guys. Pohleď na mě. Jsem tvůj nový kamarád. I can touch. Já jsem si přišel ukázat, jak strašně cool vypadám a ty mi tady vypravíš o svojí tělocvičně. Bro, musím ti zvěstovat, okej, o Remlezarovi. Tak, yes? No jakože nebude to lepší. Time to kick kids and chew touch and I am all out of touch. Jo. Cool. Jsem hrdý na to, co jsme tady dneska stvořili. Tohle je neuvěřitelné. Podívejte se na to, jak se svůdně dívá Remlezar na Tadeho. Tadeho prdel nezůstane sama tuto noc, to je krásné.